Tome. Tam jde do země. Ty zbouknul předkem asi. Přišel do země. To jsme jezdili na Silvestra. Vážně? No. Tomáš, Ani on ne? No tady měla ještě jiný ty. A to neměl tyhle gumy. To neměl tyhle gumy. neměl. Tohle To jsou balony rostlí. Skoro až velký. ne. Bravo, Věro, nejvej. Ne, to by musel. Věro, vejšeš tak ještě. To by musel nandat trošku. Ne, to nejde nandat, ale. Tady. Věro, víc než to Géčko. Teďka si zase. Věro, víc než to Géčko. Počkej, stůj. Chceš to trochu rychleji spustit dolů. Ne. Vady. Pojď sem, Mady. To se zapíchne závěse. Jeď! Udělej si mi. Dej to ještě jednou. Bacha, má tam strom. Vykopeš díry jenom. Máš tam strom za sebou, vole. Dobrý. Tam přijít a zkus ho ještě, jak si to udělá. Já vím, no to je dobře, dobrý. Jdeš to. Už má zacpaný pneumatiky a... Dobrý. A teď tam zůstane a tam ho zakopeš. Vady, pojď sem. Ty vole, ten borec. Pánové, tak to nejdíl. Ale ještě co jezdíme s kondolem v lomu. Ale počkej. Počkej, kam točí? Stoj! Říkám, vyšívat. Bude mu se ukázat to.